Takže ahoj, já vás vítám u nového videa a tentokrát to pojmeme trošičku jinak. Ještě v první řadě vám chci říct, že můžete lajkovat moji novou facebookovou stránku a nebo mi psát otázky na Ask. A všechny odkazy budete mít dole pod komentáře, pod videem jako minule. A v minulém videu povídání o knížkách jsem se ptala, jaké video byste chtěli vidět, protože moje kreativní stránka je momentálně na bodu mrazu. A ani nemám čas nad něčím přemýšlet, tak se mi nechtělo. A jedna dívka mi napsala, že by bylo fajn vidět bookshelf tour. A já tohle video popravdě už jsem točila dvakrát, tohle bude po třetí. A pokaždé se mi buď nelíbilo, nebo jsem ho nepřidala a za tu dobu dostala nové knihy, takže to nebylo aktuální. Teď jsem se to rozhodla natočit teď. A ještě takové upozornění, většina blogerů to třeba po roce vždycky aktualizuje to video nebo ty články. Nebo prostě po nějaké době to aktualizují. Přičemž já teda v pokoji mám tři knihovničky. Jedna z toho je společná, tam jsou časopisy a takové dětské knížky, takže o té nejspíš bookshelf tu nebude. Takže o dvou knihovničkách, jednu mám teda nad psacím stolem a jednu mám tamhle na televizi. Přičemž tam ta na televizi je oblíbenější, tam mám novější knížky, hodně jak Adul a tak. No a dneska vás provedu teda první částí, kterou asi aktualizovat pravděpodobně nebudu, protože ona se tak nějak moc nemění. Akorát třeba někdy, když je nějaká nová knížka nebo tak a je to do nějaké série, tak ji tam vložím, jinak moc ne. A asi už půjdeme teda na to, já ještě nevím, jak to natočím, ale jdeme na to. Takže, jo, takhle to vypadá z dálky, tam je nástěnka. Tady po stranách jsou plakáty. Upíři deníky a teorie velkého třesku. No a tady už máme ty poličky. Takže omlouvám se, pokud se to bude nějak třepat nebo tak. Já nejsem zvyklá natáčet takhle. Ještě tak, jo, tam je démon. Tam nahoře jsou, tam jsou moje povídky. To samé je i tam. Tamhle to jsou všechno moje povídky. A tam jsou věci z základky, jako slyšity a tak, co třeba někdy budu náhodou potřebovat. Tak a teď už první polička. Tady tyhle ty sešity, tohle to přesně, tak to jsou všechny moje povídky a jsou tam povídky, které považuji za takové povedenější, které mám tak jako pokupě, když třeba někdo bude chtít si něco přečíst z mojí tvorby, tak vytáhnu, šáhnu do sešitu a najdu tam něco. No a pak tady vidíte knížky, je tam chemie, matika, literatura k maturitě, tabulky, matika, čeština, matika a biologie, kterou fakt nesnáším a vůbec se s ní neučím. Tak a já teďka to tady špatně vidím, takže já se omlouvám a já to udělám takhle. Tak, takže tady máme takovou literaturu, kterou teda ani vůbec nečtu. Jsou tady historie českého lidu, nebo historické pověsti českého lidu. Potom tady mám jazyky, jako jazyky ze světa, to je prostě přehled, jakými jazyky se kde mluví a tak dále. Němčina, angličtina, španělština, když jsem se pokoušela naučit španělsky sama, což teda nedopadlo moc dobře. Pak tady jsou třeba houbař, příručka houbaře, kterou jsem strašně moc chtěla, protože každý rok jezdíme na týden na hřiby. A pak tady jsou takové starší knížky, jako třeba Podivíni, kterou si chci už dlouho přečíst, Můj brácha, což je prý skvělá kniha. Zakřiž do tmy já, Ani v noci, ani ráno, tady třeba Poplach kovářské uličce a jo, Five Angels, to byl takový můj sešit, to už je hodně staré. Tak, vedle máme převážně obsah, tady je Encyklopedie 1001 psů, kterou jsem strašně moc chtěla a je fakt úžasná. Pak knížky obsah, jako třeba Lasí se vrací, Encyklopedie o dalmatýnech, Encyklopedie o čivavách, zase na nějaký Encyklopedie psů, zase obsah Ferdovy příhody. Pak tam máme Bronzový poklad, Dva kluci v palbě, Potížistka, Říše skalních bytostí, Kamošky navždy, První láska, a třeba od Dicka Francise Hurikán, kterou si chci hrozně moc dlouho přečíst. A poslední polička, tam je první díl Dívčí parta, Feng Shui, Jsem superstar, Čelisti, které si chci přečíst už asi dva roky, takže Čelisti. A pak třeba Slovník cizích slov, Není všechno zlato, co se třpití. A tady tohleto je můj památník, který mám už od první třídy.
Tak, přesuneme se do druhé poličky a to už bych mohla jít z té židle dolů, nebo se tady zabiju. Tak, v druhé poličce, tady tohle je polička, kterou mám věnovanou světové literatuře a povinné četbě. Takže vidíte tu velkého Gatsbyho, to je obraz Doriana Greye. Sbohem Armádo, povídky z jedné a druhé kapsy, Hobbit, který není můj, Kytice, Slezské písně, Babička, Bílý tesák, Roma a Julie, což je teda ale komiksová verze, která mi teda při čtení Roma a Julie docela pomohla. Malý princ, kterého nesnáším, protože mu nerozumím. Anna Karenina, což je zkrácená verze. A tady máme Jámu a kivadlo. Další polička, tamhle ty dva sešity, ten jeden je na blog, ten druhý jsou moje básničky, kterých tam teda moc není. Tady máme něco druhé světové válce, třeba Villanu, milionář z Chatrče, kterého zbožňuju, film, fakt úplně miluju. Pak Pohlcení temnotou, Nekonečná láska, Nečetla, Old Firehand, Demon's Hexhall, pak knížky k přijímačkám, co jsem měla. Potom tady mám takovou teroučkou knížku Lidice, která stála asi 8 korun. Útěk z tábora smrti, horoskopy na rok 2011, kterou už bych taky mohla vyhodit, a Pád, který jsem teda nečetla. Předposlední polička. Tady mám trilogii Hunger Games, všechny tři díly, pak tu mám první, druhý a třetí. Pak tady mám dva sešity, kde mám moji sbírku autogramů, když jsem ještě sbírala, a hrozně uvažuji, že se k tomu vrátím. No a tady je moje edice, nebo z edice o tajemství, což je tajemství, tajemství pro mladé, velký skok a klíč ke štěstí. A tu edici úplně zbožňuju a uvažuji o re-readingu tajemství. A v poslední poličce mám deník, který tam teda mám ukrytý permanentně a divím se, že ho mám prostě takhle všem na očích. Vampirská akademie, první, druhý a šestý díl. Pokrevní pouta, první a třetí díl. Majské proroctví, první dva díly Říše temnot, Luxus a Intriky, no a tady nějaké vyrábění z krabiček od zápalek. Takže to je všechno. Tady teda těch moc zajímavých knížek není, ale tak snad se vám to líbilo. A já se s vámi budu těšit u dalšího videa. Ahoj!